Everyone. Tohle video bude součástí nového playlistu Vocabulary Slovíčka a je to video na téma věci na zahradě, určené začátečníkům, flešním začátečníkům, budou to jednodušší slovíčka. Využijete například u maturity k tématům, jako je stravování nebo jídlo, příroda a život ve městě a na vesnici. Pokud rádi zahradničíte nebo trávíte prázdniny na zahradě, tak to nejspíš nadpete i do maturitních témat, jako jsou každodenní život, prázdniny, volný čas a tak. Nejlepší přístup, jak se na to dívat, je dívat se na video, poslouchat pořádně, jaká je výslovnost, opakovat si to po mně, vyslovovat to klidně na hlas, dívat se, jak se to píše, a dělat si poznámky. Pokud je tam těžké slovíčko, nebo vás překvapila výslovnost, nebo pravopis, nebo vám něco došlo, tak si to zapište, ať o tom víte i později. A tomato. A tomato. Rajče. Množné číslo. Tomatoes. Tomatoes. To je spíš britsky. Američani říkají spíš tomato. Tomato. A daisy. A daisy. Kopretina. Sedmikráska je taky a daisy. Množné číslo. Daisies. Daisies. Vidíte, že to tvrdé i na konci se předtím e se změnilo na měkké. Předmět doliční se mi nepodařilo vyhrabat, ale aspoň rostlina. A potato. A potato. Brambora. Množné číslo. Potatoes. Potatoes. Vidíte, že množné číslo potatoes, brambory, má éčko navíc, s na konci. Ještě to dělají rajčat a tomatoes. Opět, ještě je nebudu vyhrabávat, nicméně a carrot, mrkev. Potřebujete hodně otevřít pusu, a, carrot. Množné číslo carrots, mrkve, carrots. Tady máme nečekaně, zkusíme zaostřit. A ladybird, beruška, americky a ladybug. A onion, cibule. Výslovnost je matoucí, není to o, je to a. Onion, onion. Množné číslo, onions, onions. A plum. Švestka, množné číslo, plums, plums. A plum tree, a plum tree. Strom, švestka, a plum tree. A bush, keř, a bush. Množné číslo, bushes, bushes, protože na konci bush je š. Když to na konci syčí nebo bzučí, tak množné číslo děláme s s. Takže George Bush se jmenoval Jiří Keř. Nebo jmenuje. A tree, strom, a tree. Množné číslo trees, trees. An apple, jablko. Na apple je potřeba hodně otevřít pusu. An apple. A neskoušíte to otrhnout, zvlášť un a zvlášť apple, je potřeba to spojit. An apple. An apple. Množné číslo. Apples. Apples. An apple tree. An apple tree. Jabloň. An apple tree. Water. Water. Vidíte, že u water nemám e, protože water patří mezi nepočítatelná podstatná jména. Neděláme z toho množné číslo a nemá to žádné e. A strawberry. A strawberry. Množné číslo. Strawberries. Strawberries. Američani říkají EEF, berry, strawberry, ale Britové říkají e, strawberry. A cherry, třešeň, cherries, cherries, množné číslo, třešně. Vidíte, že jak u strawberry, tak u cherry je na konci tvrdé i v jednotném čísle a na množné se dává měkké i s.
To je všechno na této úrovni. Pokud vám to přišlo zajímavé a chcete se naučit i ta těžší slovíčka, tak se podívejte na další video, které je na trošku vyšší úrovni, ale to neznamená, že se to nemůžete naučit. Když se člověk na nižší úrovni naučí nějaká ze slovíček na vyšší úrovni, tak se tím dobře machruje. Dá se to nadspat do slohovky, dá se to použít v ústním projevu a pak to vypadá, že máte vyšší úroveň, než třeba máte gramatikou nebo jinými schopnostmi. Tak pokud vám video přišlo užitečné, lajkujte, komentujte, zmáčkněte na YouTube odebírat, napište mi do komentářů, co byste dalšího potřebovali. Alright, so thank you very much and see you next time.